Na celém světě existuje spousta míst, na kterých se lidem spokojeně žije. A na jednom z nich vás dnes srdečně vítám. Středočeský kraj, okres Beroun, v sousedství pravého českého velikána, městy Sliteň. Vzdálenost od hlavního města Prahy je 30 km, od Berouna pak pouhých 15 km. Leží v Hořovické pahorkatině u národní kulturní památky hradu Karlštejn. V této dostupné a krásné lokalitě vám nabízím stavební parcelu o rozloze 1504 metrů čtverečních vhodnou k výstavbě rodinného domu. Postavte si v sousedství českého klenotu Karlštejn klenot svůj. O tom, jak bude vypadat, rozhodnete pouze a jen vy. Okolí je obklopené hustými lesy a přírodou. Stejně tak nabízí nespočet kulturního a sportovního vyžití. Jedním z mnoha příkladů je Golf Resort Karlštejn, reprezentant nejkrásnějších golfových hřišť v Evropě. Zalesněná kopcovitá krajina s vápencovými skalami, bohatou faunou i florou je oázou klidu a pohody. Ať už jste golfoví nadšenci nebo ne, ať jste s handicapem nebo bez, tahle nabídka je určená pro všechny. Takováhle nabídka zmizí rychle jako míček v jamce. Jsem Petra Klučková a těším se na vás.